máme odvahu dále zrychlit a modernizovat Evropu. Postavit se daňovým rájům, pokračovat dekarbonizaci a modernizovat evropskou ekonomiku. Odvahu spojovat a hájit bezpečnou Evropu, stavět se na stranu lidských práv a proti útlaku autoritářů. Máme odvahu a zkušenosti na všech úrovních politiky. Rozvíjet Evropu a přiblížit ji lidem a regionům. Jsme Piráti. Odvaha pro Evropu, Evropa pro tebe.